To, co se narodil dřív. Vincente, to přece tvůj syn, můžeš to udělat, jak bude žít. Ne, to neudělá. Ale ano, on je jeho otec, tak udělá, co bude chtít. Aha, tak dost. Přestaň se sebe dělat, idiota. Chtítá klukovi takový jméno je v lepším případě hloupá nevědomost, horší, strašlivá provokace. Jedno nebo druhé. Já bych rád věřil, že jsi jednal v dobré míře, ale teď po tom rozhovoru, co jsme spolu vedli, se už nemůžeš tvářit, jako by to nedocházelo. Teď už je to vědomý akt. Teď už víš, co činíš. Ty se prostě nemůžeš jen tak procházet po ulici v nacistické uniformě a říkat, já se rád převlékám. Takže, pokud budeš i nadále trvat na tom, že dáš svému synovi jméno Adolf, budu to považovat za propagaci fašismu a přiznání, že s ním sympatizuješ. Tak, konec debaty.